Já jsem byl nadšený, protože už jsem s Pardubicema spolupracoval, jak já, tak otec. A těším se na tolik lidí a na skvělou atmosféru a doufám, že si to všichni společně užijeme. No, mně se líbilo i to, že vlastně je to charitativní akce a pro děti. A jakmile je to pro děti, tak to já beru všechno. Basketbalu moc ne, protože nemám 180, 190, ale já jsem hrál závodně miniatur golf, kde jsem se umístil dvakrát na stříbrném nebo bronzovém, už je to dlouho, já jsem hrál za juniory. A to mi zůstalo a pak jsem hrál klasika, fotbal, plavání, tak. No, jako když si pamatuju jako kluk, když jsme hrávali ve škole basketbal, tak to byla spíš taková jakoby hodně týmová hra, protože basketbal je týmová hra, takže spíš jakoby vytváření šancí pro druhý. Tak můžou se těšit na medly ze 70., 80. a 90. let, pak tam zaznějí slavné skladby z nějakých různých filmů, nebo Montyho Čardáš, já tam i zaspívám a tak dále.